Chvilka pro sebe. Zdánlivě jednoduché a statické cvičení. Ukrást a vyšetřit si chvilku jen a jen pro sebe. To může být zdraví velmi prospěšné. Je to chvíle, kdy máme možnost se občerstvit, získat znovu nadhled a pozorovat sebe sama. Pravidelné cvičení Tai Chi Chuan Odstraňuje bolesti, migrény, studené končetiny, nervozitu a stres. Obnovuje průtok zablokované energie v těle a pročišťuje lymfatické cesty. Harmonizuje energii v těle, která udržuje imunitu a lidské zdraví. Sklidňuje mysl, čistí hlavu, navozuje příjemnou náladu, klid, radost, zlepšuje kvalitu aktivního odpočinku i spánku. Pomalé, kruhové, lehké a plynulé pohyby podporují to klimfy. Oběh krve v žilách a proudění životní energie. Hm. Chuan prospívá člověku po duševní i fyzické stránce a upevňuje houževnatost. Povzbuzuje klid a cvičí trpělivost. Zkuste si zacvičit.